Vy mi chcete říct, že jste udělali třeba z 15 milionů euro třeba 80? Já si myslím, že to bude víc. Vojto, to je nejlepší podcast, který jsi kdy natočil. A v tu chvíli mě došlo, že nás opět nic nezachrání. Romane, já jsem si o tebe přečetl na internetu, že jsi tichý genius. Určitě. Kolik vlastně spravujete peněz? Kolem 25 milionů euro. Startupy potřebují hodně vyrůst. A na malém trhu je to těžké. Jako náš problém je Brno. Klikejte, dejte hypotéka, klikejte všechny odkazy, které tam jsou. Krypto je budoucnost, zrujujte banky. Takže jestli chcete nějakou dobrou investiční řadu, kupte si piknikovou deku. Takže mě říká, že mě nechceš teda, jo?